oblasti činnosti ČHS, co se 5. v roce 2019 událo. Výkonný výbor pracoval pětičlenném složení. 4.9. odstoupil člen výkonného výboru David Urbášek a byl místo něj kooptován Pavel Blažek, který se dnes bude ucházet o řádné zvolení. Celkem se uskutečnilo 11 jednání výkonného výboru a v ČHS pracovalo 9 odborných komisí. Zase se nám v loňském roce zvýšil počet členů. Když započteme členy E, Ačka, Bčka a všechny členy v ochranné lhůtě, tak celkový počet je 24 484 členů k 31.12.2019, co je také velice pozitivní trend, že z toho je 7 000 členů do 18 let, čili zvyšuje se nám podíl mládeže. Když se podíváte na počet členů s členským průkazem, to znamená ti, kteří si na ten rok 2019 koupili průkaz za nebo mají průkaz, zaplatili členské příspěvky nebo ho získali členství v rámci rodinného členství, tak je to 17 000, což zhruba odpovídá těm 7 000 dětí, kterých je většina jako evidovaní členové. Měli jsme 402 horolických podílů, z toho 69 členských spolků, čili nadále se nám zvyšuje podíl členských spolků mezi oddíly. Co se týká mezinárodních aktivit, tak ČHS je řádným členem v UIAA, IFSI, v Ski alpinistické federaci, v Evropské federaci EUMA a máme přidružené členství v BMU, v Balkánské horolezecké unii. Co se týče aktivit našich, tak jako předseda jsem zastupujícím předsedou Evropské asociace EUMA, účastním se na plenárních zasedáních a pracovních jednáních UIAA, IFSI a Balkánské unie. Od 1.7. loňského roku máme přidružené členství v JAMESu, což je vlastně, jsme tím lépe legalizovali ten náš statut, kdy členové ČHS mají možnost využívat slevy na chatách, které jsou spoluvlastněné JAMESem. Vlastně se tímto jsme se vlastně stali oficiálně ČHS přidruženým členem JAMESu, takže to jsou opravdu členské slevy. V odborných komisích UIAA máme 4 zástupce. Mountaineering Commission je Jiří Fogl z metodické komise, mládežnické komisi Magdalena Jančíková, medicínské Ivan Rotman a bezpečnostní Honza Holec. Dále pokračuje těsná spolupráce se slovinským svazem Planinská zveza Slovenie, kde nabízíme jejich členství v rámci produktu ČHS Trio. Získali jsme další mezinárodní projekt Erasmus, to bylo těch 8 milionů, o kterých mluvil Martin Mašán ve své zprávě. Projekt se jmenuje Good Governance of Climbing and Mountaineering in Europe, je na období 2020 až 2022. Tématem projektu je spolupráce a podpora při provozování horolezecké infrastruktury se zaměřením na horské chaty, stezky a skalní oblasti. Vlastně Je to téměř identické ze strategií EUMI, což je nově vzniklá asociace, kde je zapotřebí, aby horské chaty, horské cesty, skalní oblasti měly lepší oporu v evropské legislativě a všechna ta rozhodnutí, která se dělají v Bruselu, je potřeba, abychom byli partnerem a dokázali je včas připomínkovat, protože ve chvíli, kdy jde nějaká věc v Bruselu do hlasování, tak je pozdě se probudit. Tam je potřeba na tom pracovat tak 8 až 10 let dopředu, když se ty věci připravují. Takže vlastně ten projekt má za cíl tohle zmapovat, nastavit nějaké standardy a nastavit komunikaci vůči těm bruselským úřadům. EUMA obsahově vede projekt a my jako ČHS vedeme projekt manažersky, jsme odpovědní za řízení a administraci, což za nás dělá Šimon Budský, náš bývalý místopředseda, který je v tomhle velice zběhlý. Dalšími partnery projektu je německý Alpenverein, rakouský Alpenverein, Slovinsko, Severní Makedonie jako zástupce balkánských zemí, ERA, což je vlastně ekvivalent mezinárodní organizace pro turistické kluby, protože tam jsou zahrnuté i stezky a jako partner na evropské studie a evropské vazby Fakulta sociálních věd z Univerzity Karlovy. Co se týká servisu pro členy, který nabízíme,
tak nadále platí slevy na chatách Janes ve Vysokých Tatrách, zároveň slevy na 181 chatách ve Slovinsku, které patří Slovincům. Nabízíme trio, kde vlastně je možné přesto získat slevy na všech alpských chatách, které patří do reciprocity, plus je k tomu cestovní pojištění Unika. Trio znala ten balíček se vším všudy i se slavima na chaci, zakoupilo v roce 2019 2000 členů. Samostatně nabízíme cestovní pojištění Unika s tarify na míru, které se zakoupilo zhruba 5,5 tisíce členů, čili zase tam byl významný nárůst. Naši členové mají úrazové pojištění, pojištění odpovědnosti trenérů, instruktorů a pojišťujeme i naše reprezentanty a doprovod při cestách do zahraničí. Členové mají nižší startovné na závodech, mají dispozici knihovnu, mohou využít kurzů pro instruktory, trenéry, rozhodčí, stavěče, pořádáme metodické dny a akce pro veřejnost a vedle toho máme řadu informačních kanálů, kterými vyhledáme informace jak o aktuálním dění, tak o tom, co je, jaká omezení platí například ve skalách a co je potřeba si dát pozor. Co se týká grantů, tak byly tři granty. Na podporu mládeže se rozdělilo celkem 484,5 tisíce a využilo tento grant 44 oddílů na údržbu skal, na granty, nikoli na údržbu skal samozřejmě větší část peněz, ale na granty pro údržbu skal bylo rozdělilo 91 tisíc a podpořilo 10 akcí a potom jsme podpořili 25 tradičních horolezeckých akcí, částkou celkovou 93 330. Co se týče mládeže a mládežnického projektu, teda té sítě klubů mládeže, tak bylo zapojeno do této sítě celkem 47 spolků, které se věnují mládeži. Finanční podpora těmto spolkům z naší strany byla zhruba 500 tisíc korun. Proběhl kurz lezení instruktora lezení na umělé stěně, spojení s trenérem C-čkem, proběhly dva běhy, máme 16 absolventů, proběhlo setkání zástupců klubu mládeže v Jihlavě, bylo finále Bohuří Horlický hor, soutěže Mladí Horalové, 9 týmů se účastnilo finále, proběhla i poměrně velká mezinárodní akce, kemp mládeže v Ostrově, kde bylo celkem 30 účastníků ze Slovenska, Slovenska, Maďarska a od nás. A rozběhl se první ročník open závodů pro začínající a hobilezce, celkem 11 závodů, kterých se účastnilo přibližně 600 závodníků. Samozřejmě bychom chtěli do budoucna, aby ty open závody byly širší, byl to první rozběhový rok. Co se týká údržby skal, tak pod CVK pracovalo 18 oblastních vrcholových komisí, nakoupil se materiál za 1 350 000 korun. Proběhly tři semináře o osazování, testování, jištění. Došlo zase k dalšímu vylepšení a nové verzi databáze skály České republiky. Zejména teda ta mobilní aplikace se rozvíjela. Ta mobilní aplikace funguje jak pro Android, tak pro iPhone a ke konci loňského roku měla už 4400 stažení. Zároveň spolupracujeme se servery Mapy.cz a s hasičskou záchrannou službou, kterým dáváme část informací, které oni potřebují z naší databáze a recipročně Mapy.cz za to zobrazují odkazy na naše stránky do naší databáze, kde se mohou lidé dozvědět bližší informace. Zároveň se u údržby skal řeší problém odpovědnosti za nehody při lezení na skalách České republiky, kdy vlastně v souvislosti s novým občanským zákoníkem a s tím, jak se náš právní systém stává stále komplikovanějším, tak dřív jsme vůbec neřešili takovou záležitost, že by tady měl být odpovědný někdo za osazení jištění trestně, pokud dojde k úrazu, pokud se s někým vytrhne nějaká stará skoba kruh, tak se prolože každý vlastně tu odpovědnost nese sám a musí se podívat, jakému jištění důvěřuje. Dnes ty pohledy už se začínají posouvat a je potřeba na to reflektovat, že je to zahrnuto i do novely stanov, aby jsme tuhle odpovědnost správců skal alespoň částečně změkčili, aby to nemohlo být tak, že někdo může
soudně žalovat správce skal za to, že v jeho regionu byl nějaký starý zarezavělý pruh, který on byl povinen okamžitě odstranit, najít, vyměnit. V takovéhle míře tu odpovědnost na ty správce přenášet nemůžeme, přestože se dále snažíme, aby to jištění bylo kvalitní, aby ty kruhy byly vyměněné, tak nemůžeme deklaratorně říct, že přebíráme generální odpovědnost úplně za všechna jištění, ať je osadil, kdo osadil. Čili tady je zapotřebí v tomhle, abychom formulačně změkčili některé naše dokumenty, aby pak nemohly být použity proti nám. Co se týká ochrany přírody, povedla se poměrně zásadní změna. Podepsali jsme smlouvu o spolupráci s Agenturou pro ochranu přírody krajiny České republiky, kde vlastně se zavazujeme co nejlepší součinnosti, informování a spolupráci. Povedlo se vyjednat povolení v Andršpachu, v Srbsku, na Kobyle, na Pálavě, v Pokořínsku a pracovalo se i na návštěvním řádu České Švýcarsko. Zůstáváme řešen bouřovým náboru. Tady bych jenom ještě chtěl zmínit mimo tenhle přehled, jak máme tu smlouvu s AOPK, tak zrovna před asi týdnem nám přišel dopis AOPK, kde si agentura na oficiální úrovni ústy pana ředitele stěžovala na velmi nepřijatelné chování lesců v Andršpachu, kde došlo ke konfliktu se Strážní ochrany přírody. Byl nám puštěn záznam, jak to celé probíhalo a to, co tam lesci vznesli vůči té Stráži ochrany přírody, tak bylo opravdu nepřijatelné. Tam zazněla taková slova jako uřízneme ti hlavu a zahrabem tě tady někde v lese a už je nikdo nenajde, což jako je natolik nepřijatelné, protože ta Stráž přírody má status v podstatě stejný jako policista, to je veřejný činitel. Kdyby se ta zpráva rozhodla, že to dá k soudu, tak je možná pravděpodobné, že ještě díky těm mimořádným opatřením by byla dvojnásobná trestní sazba a za tohle by mohl být velice vážný postih, čili opravdu. A bylo tam i několik dalších porušení v tom Andršpachu, protože tam se otevírá až v květnu a lesci tam lezli v době, kdy tam nebylo povolené lezení, čili chtěl bych touto cestu apelovat na všechny, aby upozornili svoje členy na to, že je potřeba s ochranáři vycházet v dobrém a nedopouštět se takovýchto přešlapů, protože když se nám to bude stávat častěji, tak potom se nám nebude dařit vyjednávat výjimky, protože jsme tam víceméně trpělým elementem na skalách, oni nám nemusí tu výjimku povolit a myslím si, že nemá smysl se vůči nim chovat takovýmhle vulgárním způsobem. Co se týká vzdělávací činnosti, tak kvalifikaci instruktora získalo v roce 2019 50 členů a 36 členů absolvovalo do školení instruktorů, proběhlo kurz instruktora lezení na umělé stěně, máme 5 garantovaných horoškol a proběhlo 6 metodických akcí. Byly vydány metodické karty pro výuku, které jsou k dispozici na stránkách metodické komise a proběhl pelikán v Beskydě, 30. ročník výuku. Soutěžní lezení, jenom zmíním hlavní úspěchy, kterých se podařilo dosáhnout. Adam Ondra získal titul mistra světa v obtížnosti, zvítězil celkově ve světovém poháře na obtížnost a stal se vicemistrem boulderingu na mistrovství světa a po dramatické kvalifikaci v Toulouse, kdy nebyl zdravotně úplně v pořádku, ve finále se mu podařilo probojovat se na druhý pokus do kvalifikace. Kvalifikovat se na olympijské hry, které ovšem nebudou v roce 2020 a 2021. Další velký úspěch je druhé místo Honzy Kříže na mistrovství světa v rychlosti. Celkem dospělých se podařilo získat 11 medailí z mezinárodních závodů, 17 postupů do finále a když se porovnává pořadí národů na mistrovství světa, tak se nám podařilo obsadit třetí místo, což je něco, co se ještě nikdy předtím nepodařilo. Je to úspěch našich reprezentantů. Co se týče mládeže, tak nejlepším dosaženým úspěchem je druhé místo Elišky Adamovské na mistrovství Evropy v obtížnosti a celkové vítězství v Evropském poháru mládeže v obtížnosti. A Markéta Janošová
získala třetí místo na mistrovství Evropy v boulderingu, třetí místo v evropském poháru mládeže v obtížnosti a druhé místo na mistrovství Evropy v kombinaci. Celkem mládežníci přivezli 7 medailí z mezinárodních závodů, 19 postupů do finále a v pořadí národů na mistrovství Evropy juniorů jsme měli 4. místo. Na mistrovství světa 9. místo. V alpinismu za rok 2019 proběhlo při jizerské 50. vyhlášení výstupu roku. Byly uděleny celkem 4 výstupy roku, 12 čestných uznání a 1 talent roku. Ve ski alpinismu proběhlo 5 závodů Hudy Český pohár ve ski alpinismu a máme 5členné reprezentační družstvo. V ledolezení proběhlo mistrovství České republiky jak v ledolezení, tak proběhlo ledolezení a mistrovství České republiky ledolezení a dry to ligu. A na mezinárodním poli Aneta Loužecká obsadila 3. místo na mistrovství světa juniorů v ledolezení na rychlost. Takže to je za mě všechno jako zpráva. Máte někdo dotazy k tomu, co jsem tady zmiňoval, nějaké doplnění? Ano. Disciplinárce, ale nechceme tady říkat veřejně jména těch lidí, dokud to nebude řádně vyšetřeno, prošetřeno, ale jména jsou známa. Jo. Prezentaci